La. Ano, nabízí nám jazyček, ano, nabízí nám, jde z vrchu dolů, ano. Tak ještě jednou. La. Ano. A teďka ho budeme posunovat takhle nahoru, jako s ručičkou, jo. De. Ano, a ručička taky dělá. De. No, jak jazyček, tak ručička. A když je souhra ruky, jazyka, rychle naskočí to, jo. To je všechno o práci mozku, jo. Takže zkusíme. Ještě jednou. Ano, no výborně, ještě jednou. Ale mu se krásně, nehýbá se mu brada, pěkné je to, šikovný Adámku. A teďka, ale dívej se, co já dokážu ještě. Hele, já si dám jazyček nahoru a fouknu, jo? Zkusíš to? No, to je ono, ty ho udržíš nahoře, bezvadně, ještě jednou. A zkusíme tam zahrčet, zkusíme. No jasné, to půjde za chvilku. Chviličku budete dělat přes tdd. A Adámku, zkusili bychom spolu s tím potřepáním, ano, i tak, jak jsme si dali před chvílečkou prstíček. Hele, tak jako já. Ano, zkusíme to? Podívej se. No, tak. Takhle. Máme prstíček, ten je náš pomocníček. Pod jazyček si ho dáme. A už to má. No, vidíš? No jasné, drn. Na podmíněném reflexu, vidíš to? No, vidím, to mě je nějaké moc snadné. No však jenom zapojit mozek do toho a přemýšlet, že na podmíněném reflexu on uvidí prstíček, jde k pusi a samo to vysloví to R potom. Jo, on ho roztřepe, on ho má krásně roztřepaný. To půjde rychle, jak možná to Češe, že?